Po páté hostila Porubská univerzitní nová aula setkání českých uživatelů systému DSpace, tedy digitálních repozitářů, sloužících vysokým školám i dalším vědeckým pracovištím k elektronickému ukládání dokumentů. Jedná se o setkání knihovníků, informačních pracovníků, kteří se zabývají implementací a provozováním systému DSpace na provozování institucionálních nebo digitálních repozitářů. Ústřední knihovna Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava se za Českou republiku účastní evropského projektu Open Air, jehož cílem je praktické naplnění politiky otevřeného přístupu Evropské komise. Je idea, že by vědecké informace měly být dostupné bezplatně komukoliv, že by se za ně nemělo platit a náklady na ty informace, na jejich vytvoření, vznik by měl platit někdo jiný než čtenář. K základním dokumentům takzvaného hnutí za otevřený přístup patří Berlínská deklarace o otevřeném přístupu ke znalostem v přírodních a humanitních vědách. Asociace knihoven vysokých škol České republiky, jejímž členem je i Ústřední knihovna Ostravské technické univerzity, se k této deklaraci přidala právě během pátého setkání českých uživatelů systému DSpace. Berlínská deklarace o otevřeném přístupu k výsledkům výzkumu a vývoje v oblasti společenských a přírodních věd byla vytvořena a podepsána v roce 2003. Od té doby podepsalo více než 300 signatářských institucí z celého světa prakticky a v současné době se k podpisu připojuje i Asociace knihoven Vysokých škol České republiky, protože knihovníci na vysokých školách v České republice považují za důležité připojit se k hnutí otevřeného přístupu a na svých vysokých školách toto hnutí podporovat. Má dvojí význam, jako jednak pro vnější svět, to znamená, je z toho poznat, kdo už všechno se přihlásil jako k těmhletěm jako principům otevřeného přístupu, že třeba významná instituce zahraniční tohleto podporuje a podobně, takže motivace pro další instituce se připojovat. A pak ten vnitřní význam, že příslušná instituce vlastně na sebe bere jakýsi morální závazek, že tohleto hnutí podporuje a je ochotná proto uvnitř v rámci své instituce taky něco udělat. Zapojení Asociace knihoven Vysokých škol České republiky do tohoto procesu by mělo výrazně přispět k podpoře výzkumných pracovníků na univerzitách, členských univerzitách asociace.